Nejen město Litoměřice se v poslední době potýká s přemnožením potkanů. K nadměrnému výskytu nebezpečných hlodavců, kteří jsou nositeli celé řady zákeřních chorob, přispělo v posledních letech mírné počasí, ale samozřejmě také sami lidé s neuváženým přístupem k likvidaci potravin. Lidé by si proto měli dobře rozmyslet, co splachují do odpadu, nechávají u popelnic a také se zamyslet nad tím, koho že to ve skutečnosti opravdu krmí ve svém oblíbeném parčíku. Teďka bylo hodně opakujících se teplých zim a došlo k jejich velkému přemnožení. Takže tam vidíme jeden z velkých problémů. Největší problémy vidíte právě zde, kde se v zeleně objevují místa, kde občané krmí třeba kočky, případně vyhazují různé odpady, různé zbytky jídel, vyhazují z oken, tam vlastně ty potkani využívají. No, dalším problémem jsou samozřejmě popelnice a kontejnerová stání, kde se také vyskytuje velké množství odpadků, který obsahuje různé zbytky potravin, kde se také hlodavci vyskytují. S právě probíhající deratizací pochopitelně souvisí další nebezpečí, nástrahy s nebezpečnými látkami. Na pozoru by se tedy měli mít rozhodně majitelé domácích mazlíčků a doprovod malých dětí, a to zejména v místech, která jsou označena varováním z našich záběrů. Deratizace je zaměřena především na kanalizační síť a kanalizační přípojky jednotlivých domů. S potkany se ale zdaleka nepotkáte jen v kanálech. Pokud nějakého spatříte v blízkosti vašeho obydlí nebo i v interiérech domu, zavolejte neprodleně na odbor životního prostředí městského úřadu. V současné době probíhá velká celoplošná deratizace, začala na konci října a měla by skončit někdy v březnu příštího roku. Zatím průběžné výsledky jsou celkem uspokojivé, ale závěrečná zpráva bude až v tom březnu. Připomeňme ještě pár základních informací o potkanech. Nepleťte si je s krysami, které už u nás téměř nepotkáte. Odolnost potkanů je pověstná, vydrží pás výšky až 15 metrů, plavat 3 dny v kuse a výborně se u nich vyvíjí i odolnost vůči jedům. Navíc se celkem dobře vypořádají i s nedostatkem potravy. Jejich schopnost množit se je až hororová. V příhodných podmínkách může mít jeden pár až 2000 mláďat ročně. Nelze se tedy divit, že je potkanům a krysám přisuzován hlavní podíl na šíření morové nákazy ve středověku, kde na následky černé smrti zemřela takřka třetina někdejšího obyvatelstva Evropy.